Takže já si myslím, to byl těžký zápas. První půli, jako měli jsme převahu nebo tohle, ale bez šancí, nebo měli jsme tak dvě šance, ale oni dodali góla ze standardky. No a jakoby, asi jsme mohli hrát líp, že? No ale tak druhou půli jsme to vlastně otočili, takže jsme asi spokojení. No. Trochu jo, ale už jsem měl obavy, že to skončí 1-1 a budou penalty, kdyby to Radič netrefil, tak bychom už těžko dávali na 2-1. No. No to já vždycky říkám, jakoby na tom stoperu se běhá míň než třeba kluci v záloze, tak většinou na konci, když to není nějak extra, tak mám ještě nějakou sílu, tak jsem si říkal, to musím zkusit, on tam byl sám úplně, říkám, tak to zkusím a vyšlo to. No. Tak co se týče utkání první půli, já už nevím, dva dny jsme se na to upozorňovali, říkali jsme si, že prostě tenhle soupeř nás může potrapit jenom ve chvíli, když my se mu nevyrovnali v důrazu a to jsme se mu nevyrovnali, to je potřeba si říct. Do druhé půle jsme stoupili už daleko zodpovědněji, i fotbalově, brzo jsme vyrovnali, byly tam další šance a to je takovej, to tak většinou bývá, že když se promarní ta první půle, pak ty šance tam nepadají, zahazují se šance a samozřejmě to mužstvo bylo nervózní, zbytečně uklidnilo nás až druhý gól a ten, myslím, utkání rozhodl, když měl přijít daleko dřív z těch šancí a byla to škoda, protože jsme samozřejmě mohli pošetřit síly. Ta třetí branka, to už bylo vidět, jak ty kluci si začnou najednou věřit, tam vyjede stoper a dohrajou to krásnou narážečkou prostředkem zakončení stoper, takže nádherná akce, tam říkám, to už je pak vidět, že když to z těch kluků spadne, že to umí, ale bohužel jsme nedali ten uklidňující gól, naopak jsme ho dostali a proto nás to dneska stalo víc sil, než jsme čekali. Tak určitě bych chtěl fanoušky pozvat na utkání s Parmou, je to, neřeknu špičkový, ale určitě přední tým italské soutěže, takové srovnání pro nás je vynikající, proto i já v tom utkání dám příležitost všem hráčům, i těm mladším, Šumský nerad, pro ně to je ohromná škola, takovéhle utkání, taková konfrontace s kvalitním italským týmem. Myslím, že se diváci mají na co těšit. No tak první půlku jsem se hrozně jako bál, aby jsme nevypadli hned s těma zápama a no, nakonec to skončilo dobře, no tak dobrý. Já jsem začal fandit teprve před rokem, tak jsem byl zatím jenom v Edenu. No, dostal jsem se k fandění od z rodiny, můj něco jako nevlastní táta tady fandí Bohemce už, já nevím kolik let, no a tak naše celá rodina fandí Bohemce.